pátek 21. května odpoledne byla otevřena galerie Sochy z písku v Písku 2021. Tematicky se díla opět vrací k 777. výročí založení města, které v loňském roce kvůli pandemii nebylo dostatečně naplněno. 15. ročník obřích pískových soch na náplavce řeky Otavy u Kamenného mostu nese titul Písek, město z písku na vodě. S kamerou jsme byli přitom a tak si dovolujeme přinést z této události pár obrázků a postřehů. Já jsem skutečně ráda, že se podařilo opět postavit sochy z písku, které jsou typické pro Písek. Je to taková tradiční akce, kterou se zahajuje letní sezóna. A pro mě je to takové světýlko už na konci tunelu, že snad ta letní sezóna proběhne v takové míře, jak jsme to připravili. A myslím si, že tentokrát jsou ty sochy pojaté trošku jinak než obvykle. Za prvé měly by se odrážet v řece Otavě a potom by měly být i osvětleny večer. A myslím si, že to je taková docela pěkná pozvánka pro návštěvníky města Písku, k prohlídce města Písku a samozřejmostí je, že zveme i písečáky, to je jasné. Ahoj všichni, nacházíme se na Píseckém nábřeží, na Písecké náplavce a jako každý rok tady na začátku května máme krásné sochy z písku. Jsou to sochy, které tady kdysi vydržely jenom měsíc, teď už máme novou technologii zpracování, takže nám to vydrží až do září, takže máte hodně času na to, abyste Písek navštívili a je to tady opravdu krásné. A samozřejmě ty sochy z písku pro nás znamenají, že to je začátek sezóny v písku, to znamená, že kdo sem přijde v květnu, tak je na zahájení sezóny a kdo sem přijde třeba v říjnu, tak bude na jejím konci, ale během celé té doby tady máte co dělat. A právě sochy z písku v písku symbolizují to, co Písek znamená pro Písek. Je to dno řeky, je to nádherná Otava a je to kdysi zlato, které v tom písku bylo. Přijďte do písku a určitě nebudete litovat. Slavnostní otevření soch bylo pro mě docela příjemné, protože bylo v takovém novém konceptu. Jednak se na tom podílel můj kolega Tomáš Jiřík zajímavým způsobem. Ale musím říct, že i ta kompozice těch soch, která je pro letošek takto vybrána, tak je určitě zajímavá. A myslím si, že lidé, kteří sem přijdou na tu náplavku, takže budou ty sochy teď zase vnímat trošku i v souvislosti s tou řekou Otavou, která za nimi je. No, je to tady strašně krásný prostě a ten pán je strašně šikovný. My se jezdíme tak nějak každý rok a nevím, asi tak 5 let zpátky a vždycky se nám to tady moc líbí, protože Písek je krásný. Zahájení 15. ročníku pískových soch bylo takové neformální, protože my jsme nevyhlásili žádnou vernisáž. Mělo být spíše jenom pro vedení města a pozvané novináře. Nicméně, jak je vidět, veřejnost už netrpělivě očekávala, co se bude dít, takže to vypadá v podstatě, jako kdybychom tady nějakou větší vernisáž uspořádali. Určitě jsme velice spokojení s tím, co tady odvedli sochaři, protože se skutečně jako hluboce skláníme před jejich uměním a jsme velice rádi, že tady pracují s radostí a citlivě k městu a k jeho obyvatelům a baví je ta práce, takže to je skutečně úžasné. Myslím si, že výsledek jejich letošní práce je taky fantastický. Zároveň má letos ta galerie takový jiný rozměr, ještě příběhový, mýtický, takže doufáme, že každý si tady najde své. Kromě samotných pískových soch, hned tady vlastně nedaleko nad námi v Čechově ulici, je čerstvě otevřená venkovní výstava, která představuje turistické cíle oblasti, turistické oblasti Písecko-Blatensko. Velice krásná výstava s bohatou fotodokumentací. Takže tam se všichni mohou inspirovat k dalším typům na výlety tady ve městě a jeho malebném okolí. Kromě toho jsme vlastně veřejnosti představili i možnost sdílených kol, zapůjčování kol, jejichž je po městě letos velké množství, kolem 100 kol.
Kromě toho samozřejmě je tady ve městě řada atrakcí, ať už jsou to muzea, Prácheňské muzeum, městská elektrárna, památník Adolfa Hajduka. Lákáme na zemský hřebčinec, který letos slaví 210 let. A samozřejmě velkým lákadlem především pro děti je Písecká sladovná galerie Hrou.